hovno, já to možná dám, já to možná... Ne, nedám. Ano, dám! Ano! Ježiši ma... Ne. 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 To si... Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další GTA 5 závody a je tady se mnou Bauchy. Čus, dámy a páni. Kluci a holky, budu velice rád, když u tohoto videa zanecháte like, v popise videa máte odkaz na merch, budu taky rád, když mi dáte follow tady na Instagram a my se na to můžeme vrhnout a myslím si, že start velice, velice dobrý. Kamo. Taky si přiletěl ten checkpoint. Hele, dobrý, ze začátku to lámíme oba dva, jak vidím, to je dobrý, to je super. No to je ono, to je super. To je dobře. Tak, já jsem ale už sebral checkpoint. Já taky. Nice. A jedeme zpátky. Nedal jsem turbo a najednou to vyšlo, takže dobrý. Hej kámo, co to je za race? Tudy, pojď tudy. Čau. Co to bylo? Počkej, respavni se. A my jak se respavneme, tak budeme otočený tam, kam máme jet. Aha, tak jsme jeli správně. Ne, jeli jsme správně. Počkej, jo, máš pravdu. Musíme. Nebo ne. To nevědeš, vole, tohle. Počkej, tak jsem feťák. Nebo tohle je RNG mapa, tohle jako... Jako jo, máš pravdu. Prostě někdo přišel, ty ve. Jebal tam objekty a nech se páčí, jako, počkej. Tam musíš na ten začátek. No. A ty musíš jako, že ne, tam máš na konci takový jako zuby, jako, a ty musíš najet bokem, aby se otočil a jel pak rovnou rovně. Co, to nechápu. Prostě tam musíš dělat beko. Co? Uí. Já to nechápu, jaký beko, co to mileš? Máme se dostat nahoru tady na tu budovu. Ale jak asi, vole? Kámo, tak, že prostě, nevím, vole, uděláš volerite na té budově třeba, to tě nenapadlo. No tak to tě chci vidět, ty. Však já už jsem to udělal málem. Ty nie. Idiote, vypadni. Pane, vole. Taká, čumá, ti to ukážu, sleduj, koukej. No. Prděle zasraný, vole. Dobrý volerite, kámo, dobrý. Kdyby tam nepřikážila ta idiotská kravina. Hele, my nějak můžeme vyjet, ale v té budově nahoru, ne? Co máš? Udi! Co? Co to bylo? Najel, vole, tam počkej. Nevím, to je úplně abnormální hovadina, já jsem je to jako... je to mega hovno. Podle mě nikdo, kdo na tohle to kouká, nikdy nevytvořil žádnou mapu, protože ani já sám jsem žádnou neudělal v GTAčku, abych řekl pravdu. A já už tam možná vím, kámo, kam se dostat. Kámo, já už vím. Já jsem byl teďkom v té vejšce, kde je ten checkpoint. Čum, uhni, koukej, kámo, čekuj, jak jsem to vybrejnil. Čum. Je takhle ty kluk už. Jo, tam je checkpoint, ale já nemůžu. To prdele. Kámo, já jsem to vybrejnil. Hop, dobrý. Tak. Nemáme od toho vůbec daleko, pane Boukyči, takže to asi takhle nechám. Dobrý, super, pecka. To prdele. Ale málem jsem tam byl, ale tak jako Honza taky málem králem znám. Se trefil tam do toho svodidla, ty vole. Následně na to. To je na hovn. To mi není sympatické. No, uvidím tě přes tu blbost určitě. Uí. No a takhle to taky dělám, vole. A jsem tam, já jsem mohl dát turbo, já jsem takovej kretem. Počkej. Teď už to dám. Moc křivě teďka, ne? Dobrý, no jo, no. To musíš jet právě rovně a to turbo dát na rovině. Ježiš, to je debilní, ono ještě jak mi nefunguje ta numerická, tak já se nemůžu tak jakoby skvěle naklánět. No tak jsem to posral úplně, teď to jako... Jak tam vyjel někam úplně do prdele. Čumne a lidi si říkají, já by jsem to dal hned. A já, ty nemáš ani GTAčku, frajere. Tady máš link. Čum, kde jsem? Čau, porťák, jak je? Já to přiletěl, super! Yeah, super! Kamo, já jsem na svodidle. A to bude no takhle, pro nás je to těžký, jo? Berte potaz to, že my jsme obyčejný smrtelníci, ne žádný nerdi, který sedí u kompu a celý život nic nedělají. No, jakoby z části jsme, ale to je jedno. Já to zase přiletěl do boku, do prdele. Kdybych to nepřiletěl do boku, tak to mám, chápeš to? Ne. NE! Ježíši! Teď jsem to úplně posral. Máš to? Mám to! Jo! Nice! Počkej, ty to ještě musím dát já, vole, že se tady neradu. No. Prdele! Jako teď jako, ale... No počkej tam na mě! Ježiši! Musíš jít rovně a jo já nahoru. To vím, já se takhle o to snažím, já to dělám takhle celou dobu. Dobrý. Ty vole, ne! To je tak... No hele, tak, kamo, kdyby aspoň ta debilníka... A já jdu zjistit, co se má dělat dál tady. Kamo, lol, kde tu se... Já to vidím, ty musíš tady dál vyjet po té zdi a někam do trubky. WTF? Proč se mi to loklo na 30 FPS? Chtěli, že jsi konzolový hráč a 30 FPS, kam je to jednodušší. Co, ježiši, to je debilní. Máte, jak to bylo v GTA San Andreas, když jsi tu hru hrál na 60 FPS, tak některé věci byly těžší, třeba plavání bylo úplně hard. Kámo, vysvětlete mi, hele kurva, já jsem nasranej, za prvý mi nejde ten race, za druhý mi to z ničeho nic kleslo na debilních 60 snímků, teda 30. Já jsem strašně dobrý, já už vím, jak dát i to další. Jsem nasranej zase já. Dobreč.
Drž hubu, nebo ti plesknu, ty debílku. Ale už vím, jak na to. Ano, ano, ne, ne, prosím, nepřelaď to porty, ne, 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 Bauchyči, to si děláš prdel! Ježiši! Jo, jo, Bauchyči, počkej, já se k tobě dostanu. Ježiš, co tam děláš? Zdar. Ne, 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 dobrý, ne, já se odsaď nedostanu, nevyjedu, já jsem tady seklej. Toč to, au. Ne, ne, ne. Do prdele, děláš ze mě prdel. A ještě mi to jeden na těch 30 z ničeho nic. Bank. Kamo, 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 já tam jsem, já tam jsem. Debilní kravina. Jsme na tom dalším checkpointu. Tak ten další je lehčí. Počkej na mě, vole. Já jedu dál, nebo jenom. Nebo já jedu, říkám, počkej na mě, bo ti plesknu. Počkej, ano, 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 ne, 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 ne. Prdele, já jsem vyletěl až na ten další checkpoint. Na ten tvůj. Prdele, zasraný, já budu rád, když dám ten první. Jako já nepotřebuju tvoji pozici, tak hovnu upřímně. Počkej. Zase já nemůžu. Nemůžu. Zrovna, když se mi to hodí ve vzduchu a můžu to použít, nebo takhle, mohl jsem to použít, tak mi to nejde. Ještě mi to jede na debilních 300 FPS, kou mám rozmrdat. Ta-ta-ta-ta-ta-ta, nejde to, super, hele, super porty. Já jsem to udělal. Jako mě to nejde, vole, držu nebo ti pasku. Ahoj, Bauchyči, natočíme spolu video. To je opravdu kvalitní suvka, kterou mi napsal nějaký týpek, vypadá, že mu je tak 10, takže chápu, že ne, v jeho zdejte to lidi, věku. Pokud něco takového píšete mě na Instagram, tak to vzdejte. No, to mě asi taky, no. Hop. Počkej, cože? To si děláš, tak. To je debilní idiot, to je, počkej, prosím ještě jeden, prosím, dobrý, kámo, počkej, hovno, já to možná dám, ne, nedám, ano, dám, ano, ježišima, ne, to si, kámo, co teď se stalo? To nevím, ani Jolanda nepochopí, ty vole, z karet, do prděle, zasraný, posraný, vole, jsem nasranej. To jde vidět. To prostě, vole, nechtěj po mně, aby jsem tohleto dělal znova jako kretén za sebou. Když, dobrý porty, klid zase, jo, dobrý. Teď to máš dobře rozjetý, je ti jenom rovně? Nemám to rozjetý dobře, mám to rozjetý úplně na hovno. Ty jdeš takyž bokem, ty jdeš docela dost bokem. Kámo, teď jsem jel bokem, to, že ty vidíš, jak jednou jedu, neznamená, že takhle jezdím po každý. Nedráždi háda bosou nohou a hraj si. Ale já na to mám právo, já jsem to aspoň dál už. Drž hubu. Já mám taky právo přijít a rozkopat ti hlavu do hoven. Dobrý. Ah! To jenom vidím tady. Neseruje, vole. Dobrý. Ne, je, ne, porty. Ne. Počkej. Ano, kámo, co? Máš to? Jsi nahoře, ne? Ne, jsem na druhé straně zase té jízdy. Počkej, teď zkusím spadnout na tu plošinu tak, aby jsem spadl dobře. Počkej. Ano! Po 16 minutách, dobrý. Jo, první checkpoint. Chceš radu, jak dát to druhý, nebo na to přijdeš sám? Hele, asi já to zkusím přijít nějak. Ale bude to musíš jít po té jízdě, no. Po jaký jízdě? Jako nahoru? No, po té jízdě, co máš před sebou, nahoru, no. Fakt? Tak parkuj dozadu. A už to jsem to udělal sám. Co se začne auto překlánět, tak hezky to tamto. Kámo, tohleto jsem dal zatím, to tak vypadá na první pokus. Jo, yeah, fakt. To druhý jsem dal na první debilní pokus. Chápeš to? Už bych mohl jako přidat, vole, protože jsi přede mnou. Kluci a holky, tohleto je za mě zatím nejvíc zákeřný a nejtěžší stunt race, který jsem kdy jel, jo. No, vole. Pro mě ne, ale... No, ještě tak, říct, takhle, jako... který možná dojedu. Já jsem jako byl hodně těžký race, ale vždycky jsem se na ně vysral, nikdy jsem je nevydal, jo. Já budu specifický, je to nejdebilnější, nejdivnější stunt race. Nebo nejdebilnější, nejtěžší stunt race. Ježiš, já jsem zase udělal nějaký hovno. Ježiš! Lalalaj, calalaj, balalaj. No a tady to už je easy. Co? Já tam v oběd? Co je tady? Trubica? Co to je? Prdele. Ježiš, ne, co to je? Ježiš, proč tady zrovna? To je, to taky ani nejde, zase nejde skočit tohle, buď kudy. Dělej, ježiš, to je kravina! Já vím, že jsem moc zbrklý, nechte mi být, nebo já se rozkopu všechny. Kamo, já jsem to dal. Znova, já jsem to posral, takhle. To dal málem 360, Los Santos. Los Ježíškos, proč je to Los Santos a ne Los Ježíškos? Proč Santa? Nevím, zeptej se. A? Nice, dobrý, tady jsem to teďko dal docela dobře. Ukázkově. To prdele, já to přejedu. Já jsem to otočil na střechu a slidnul jsem to dolů. Tady jsem to posral.
Upřímně jsem si myslel, že tady ty racey, měl jsem připravený dva racey tady v tom videu, jo? A jenom tady ten první jsme ještě nedojeli a už mi to zabralo víc jak 20 minut. Teda nám. Já to podletím, já to, ty vole. Dobrý, tady to nejde, super, dobře cením. Jsi tam, kde já, no, vole. Počkej, ne! Kdyby tam nebyla ta pneumatika idiotská, tak debilně postavená, takže ji nemůžeš trefit ani vevnitř, ani... No, to je jedno, dobrý, nemluvte na mě nikdo, nebo vás plesknu. Nefluta nám, že nebo vás plecky. Ježiši. Ty vole, už ti přepíná z toho jak jako. Drž hubu. Já jsem to mohl dát párkrát, teda jsem na tebe čekal, že jo. No jo, jasný, bauchyči, my to víme. Tak je to pravda, tak co ti jeme. My ti věříme, však já neříkám nic, že to není pr... To si děláš už prdel. Proč se hezky nakloním jako, do strany. Bych ti nenaklonil do strany loket. Ne tobě, ale tý mapě. A jenom, co jsi to řekl? Co jsi povedal? Co jsi povedal, ty kogot? Mám ti plesknout. Skap! Hell yeah, brother, mám to. Dobrý. Ano, dobrý, já už to taky dám. Nice, pecka, super. Já už mám poslední cílovou tu. BUM! Já už můžu jít do finiše. Tak počkej na mě, ať to můžu taky dojet. Ty, co to ne... na, co to je tam nahoře? No, to je finish. Já myslel ještě víc nahoře. Ty má nervíky, ne? Prostě. Počkej, tohle ty pravá portil stránka. Jsem netrefil. Ok, tohle se dá dát, ale je to... To si dělá, kámo, já jsem tam nahoře, jak tam máš jakoby sebrat ty věci, co ti dobijou tu raketu, tak já no. Jsem tu věc minul. Jak jsi to mohl minout? No protože jsem byl od toho moc daleko jakoby. Jak jsi to mohl minout a minu to po druhý? Nic, no jak jsem si kurva myslel, že jsem to trefil, ale nic. Dobrý. A bang! Jak to, že mi to dalo boost, proč mi to? O, co to je? Kde je ten cíl, bouchyči? To musíš prostě vyletět úplně strašnou štreku. Tady letí tam půl hodiny tohle hovadí. Kde to je? Úplně na druhé straně jako mapy. Počkej, ale já nemůžu použít raketu ve vzduchu. Co no to můžeš, na to musíš vychytaně. Do prděle! Kam já tu raketu nemám? Když jsem ji sebral tam na konci a použil jsem ji ještě předtím. No, no to právě, že ve chvíli to ještě používáš, nemůžeš ji sebrat. Počkej. Teď kdyby jsem to použil a měl jsem to, tak to dám. Ale ne, oni mi řekli, ne, Borty, ty budeš debil a já, tak jo. Já to možná, nedám. O takovej kousek, už tam vole vyletěli rachejtle, že jsem to trefil, ale netrefil. V ježiši, komu mám plesknout? Já to asi mám. Nemluv, nemáš nic. Já potřebuji točit doprava, ale já to přeletím. Já to dám. Já se ťuknu toho rohu. Já to dám přesně! Kámo, já se trefil přímo do té pneumatiky! Lul. La. Takhle. Myslím si, že vítěz není ani jeden z nás, nebo spíš oba dva, protože jsme na sebe čekali. Čím jak to přejedu, jo? Tak ne, no. Rychle, pojď. Nice! Dali jsme to oba dva! Kluci a holky, vy jste zvyklí, že když vyhraju, tak vždycky flexím, ale ty to dělat nebudu, kecám flex. Co? Kámo, jak můžeš tvrdit, že jsi dostal první, když já jsem na tebe asi tak 10 minut. Já vím, že jsi na mě čekal, to jsem chtěl říct, že prostě teď konto jakoby nějak extra nepočítám, jako že to je super výhra, ale já jako docela pozitivní věc beru to, že jsme to oba dojeli do konce, že ano. No to jo, no. Do asi 30 nebo 28 minut, což si myslím, že je super a zaslouží si to od vás like a pokud byste čerou náhodou chtěli další podobný těžký stunt racy, tak budu velice rád, když u tady toho videa zanecháte palec nahoru. Já se na vás budu těšit do dalšího videa, v popise videa odkaz na merch, Instagram, dej mi follow a čus. Naschledanou.